Dneska vám představím nový komplet od Mivardy. Jedná se o kalhoty a bundu. V bundě je vložená ještě flísová bunda, kterou můžete vyndat. Nejprve vás seznámím s kalhotami. Kalhoty jsou na kšandách nastavitelných. Můžete si nastavit jakoukoliv dílku. Jak vidíte, jsou dvoubarevné. Tato tmavá část je vystužená v problémových místech, vysoce namáhavých, jako jsou kolena. Všude jsou kapsy. Boční kapsa, velmi hluboká. Boční kapsa, na klipsy, plus je tady ještě zip. Opět vejde se sem hodně věcí. V dolní části suchý zip plus opět klipsy, možnost rozepnout, kalhoty vyhrnout, pokud bude teplejší počasí. Tak, zadní část, pás až nahoru, což je perfektní věc v hlavních podmínkách. Opět vystužená látka v zadní části kalhot. Vepředu rozepínání. Opět na dva klipy, plus je tady suchý zip, takže kalhoty perfektně drží. Velikost XL. Měřím 183 cm, váha 89 kg. Kalhoty jsou mi trošku volnější, nicméně s těma kšandama není problém a je to vysoce pohodlná záležitost. Bunda. Vevnitř flísová bunda. Jak jsem říkal, je možné ji vyndat v případě, že bude teplo. Tak. Zapneme. Jsou tady samozřejmě kvalitní zipy. Jednou se překlopí zip, po druhý absolutně se tam nedá dostat vítr. Je to zase na sucháčích. Je možné to dopnout úplně až ke krku. To znamená, že vítr se nikam nedostane. Rukávy nastavitelné, je to zase na suchý zip. Tady je guma. Kapsy. Tady na suchý zip, co po obou stranách. A druhá kapsa je tady takhle z boku. Na ruce, dostatečně hluboká. Komplet má samozřejmě kapucu, která dobře sedí. Dá se opět zapnout na suchý zip. Na krk se absolutně nedostane vítr. Po stranách perfektně sedí. Super věc. Ze zadu komplet vypadá takto. A bunda se nechá stáhnout v bocích těmito gumičkami. V případě, že by byla potřeba. Tak. Pod tímto kompletem, pod touto bundou mám teda flísovou bundu. Mám tam mikinu. Bunda je mi tak akorát, je volnější, dobře sedí. Včera na této vodě byl 1 stupeň, foukal silný vítr,
bunda neprofoukla. Zažili jsme tady i nějaký deštík. Voda stéká, nedrží se. Perfektní věc. Vřele doporučuji.